Žaludeční vředy u koní představují závažný problém, který je daný za civilizaci, do které jsme koně uvedli. Oni vývojově jsou bíložravci, kteří jsou zvyklí přijímat pastvu, přijímat krmivo kontinuálně, to znamená v průběhu celého dne, a nikdy nemít prázdný žaludek. Nejsou zvyklí být krmeni koncentrovanými krmivy, jako je například oves, jakékoliv jiné jádro, a nejsou zvyklí podávat jednorázové výkony, jako třeba známe u dostihových a závodních koní. Jejich trávicí systém není přizpůsoben tomu, že jsou drženy 23 hodin ve stáji a krmeni koncentráty a krmeni objemem pouze například dvakrát denně. Žaludeční vředy u koní postihují obě dvě části žaludeční sliznice, která se o něco odlišuje od té, kterou má člověk ve svém žaludku. A bohužel doteď není známa přesná příčina, proč vředy u koní vznikají. Ale je známa řada rizikových faktorů. A mezi základní rizikové faktory patří faktory diety, to znamená krmení a krmného režimu. O krmení, jak jsem se již zmínila, je jednoznačně podporující pro vznik vředů krmit koně škroby, takže krmit ho jádrem, a nechávat ho nějakou dobu v jeho dni hlady. To znamená, že pokud koně nakrmíte v 5 hodin odpoledne naposledy a v 8 hodin ráno již nemá co přijímat, tak je to pro jeho žaludek nenormální a dojde k tomu, že vzniknou ulcerace. Dalším rizikovým faktorem je zátěž jako taková. Trénink u koní zvyšuje tlak na žaludek, dojde k promísení obsahu v tom žaludku, který fyziologicky nebo normálně má velice rozdílnou kyselost ve své spodní a horní části. Trénink v klusu a ve cvalu způsobí to, že se obsah promixuje a je kyselý v celé své ploše, takže dojde ke vzniku ulcerací. Dalším problémem nebo dalším rizikovým faktorem pro vznik žaludečních vředů je aplikace některých léků. Jsou to léky s protizánětlivým účinkem. U lidí do této skupiny patří například ibuprofen, u koní nejčastěji fenilbutazon a jiná tzv. Nesteroidní antiflogistika. Co je dalším rizikovým faktorem, je stres jako takový, neboť snižuje prokrvení žaludeční sliznice a umožní její samonatrávení a tím vznik vředu. Takže stres, ať už doprovází sociální problémy, jako jsou problémy ve stádě, dlouhý transport nebo jiná onemocnění, je signifikantním rizikem pro vznik vředu. Roli helikobakteru jako bakterie, která byla prokázána při vzniku žaludečních vředů u lidí, stále nedokážeme u koní odpovědět. To znamená, nevíme, jak moc je důležitá a je pravděpodobné, že i u koní bude některý druh helikobaktera hrát roli. Toto v současné době není přesně známo. Výskyt žaludečních vředů je nejčastěji u koní využívaných k dostihům a k závodění, ale bohužel bylo zjištěno, že i klisny, které jsou využívané pro chov a jsou chované na pastvě, mohou trpět vysokým procentem postižení žaludku. Žaludeční vředy si nevybírají na věku, můžou postihovat novorozená hříbata stejně jako velmi staré koně, z čehož u novorozených hříbat mohou být život ohrožujícím stavem, kdy žaludeční vředy mohou poměrně lehce prasknout a způsobit pro toho koně smrtelný stav. Jaké jsou projevy onemocnění žaludečními ulceracemi? U hříbat se mírně liší od toho, co vidíme u dospělých koní. U hříbat jsou závažnější, protože hříbata mají menší toleranci k bolesti. U sajících hříbat se projevuje přerušení příjmu mléka od matky, někdy mohou skřípat zuby a vykazovat zvýšené slinění. V některých případech projevují kolikové bolesti, které se nedají zcela odlišit od jiných příčin kolikových onemocnění. Někdy zaujímají hřbetní polohu, ale někdy pouze častěji leží. U dospělých koní se absolutně nejčastěji setkáváme s tím, že nepřijímají krmivo tak jako koně, kteří nejsou postiženi žaludečními ulceracemi. Znamená to, že mají narušený apetit a zejména nechtějí přijímat jádrová krmiva, která obsahují hodně škrobu.
Je to typické u závodních a dostihových koní, kteří po rychlé práci nebo absolvování dostihu nejsou schopni dokončit svoji krmnou dávku, kterou dostanou následně po tom, co jsou transportováni do domácí stáje. Dále se u dospělých koní setkáváme se intolerancí zátěže, takže nepodávají takový výkon, jaký bychom od nich očekávali. Může se projevit zhoršená kvalita srsti a koně nejsou schopni se dostat do správné kondice. To znamená, že neustále mají mírně zhoršený výživný stav. V některých případech se setkáváme i u dospělých koní s kolikovými bolestmi, která jsou znovu typická, že navazují na krmení jádrem a dají se vyřešit aplikací slabých analgetik. Z toho, co jsme nyní vyjmenovali, vyplývá, že klinické příznaky pro žaludeční vředy u koní bohužel nejsou specifické a můžeme na ně na základě těchto příznaků vyslovit pouze podezření. Jakým diagnostickým postupem dojdeme k finální diagnóze, jedinou a 100% jistotou je gastroskopické vyšetření. Dalšími možnostmi je zkusit koně přeléčit na žaludeční ulcerace a počkat si na pozitivní odpověď na léčbu. Jakékoliv další testy, ať už dechový test nebo test absorpce specifických cukrů, u koní nedošly širšího uplatnění a zlatým standardem zůstává gastroskopie.